Třetí závodní den v pražské O2 aréně otevřela soutěž Medium Tour na výšce 135 cm. Soutěž s rozeskakováním, kde nejlépe umístěnou českou dvojici byla Linda Portychová a Gladiátor. Nejprve samozřejmě velká gratulace. Děkuji moc. Základní parkour, jaký byl? Byl poměrně technický. Já jsem si popravdě až po prohlídce zjistila, že je to s rozeskakováním, myslela jsem, že to na čas, takže jsem to musela pak projít ještě jednou normální, bez kratších obratů. A byl ale příjemně jezditelný, takže neměla jsem žádný problém. Rozeskakování nabízelo několik variant nájezdu, některé překážky, bylo tam poměrně hodně ostrých obratů, to vám vyhovuje? Ostrý obraty byly popravdě už i v základní části. Bohužel mi tady úplně nevyhovují, i když přesto, že je mám velmi ráda normálně na venkovních kolbištích, tak tady se mi nějak nedaří správně procválat, ale zase v rozkokování aspoň je to něco zajímavější díky nim. Ztráta na vítězku 3 sekundy, je to hodně anebo málo? Tak já jsem měla tu možnost Ferín sledovat před arénou, jakož jsem skákala hnedka po ní a vzhledem k tomu, že měla neskutečné tempo a nikde v žádném obratu nestratila ani setinu sekundy, tak mi bylo jasné, že ji nedoženu. Dá se najít jedno, dvě místa, která rozhodla nájezd, obrat? O mém zpomalenějším času určitě rozhodlo nájezd na Bílý Oxer s číslem 6, si myslím, kde jsem bohužel dlouho vyčkávala a nevzala jsem první distanc a pak asi jenom dobrý tempo. Několik, nechci říct karambolů, ale chyb se objevilo na poslední překážce po dlouhém cválání, vlastně po takové diagonále kolbištěm. Jak vám to vyhovalo? Tak já jsem se tu diagonálu o něco zkrátila, jakož jsem podjela ten poslední skok v základní části, ale samozřejmě poslední skok v rozkokování na takovéhle distanci trhá nervy. Dnes třetí místo, co to znamená pro zítřek? Budeme se snažit dál. Díky. Tak děkuji.